Umskup ve spolupráci s Umskup Universal Pictures uvádí nový švédovaný velkofilm Harry Potter. Švédováno. Kámen mudrců. Hagridé, víš, co máš dělat? Jasnočka, pane Brumbal, jo, odvezu v pořádku. O 11 let později. Jedno přetrhnilo! Budíš k ničemu, Hovacký! Dobře! Ani na velkou kytaru nemáš! Neumíme hrát! Slepej sneš! Do přístěnku pod košťatama s tebou! Vlasy máš tě nikdy nechtěli! Nejsi náš! Nejsi náš! Ani smutnej být neumíš! Žádný problém! Ježišmarja! Jo, mezi těma dvěma, jasný. Je tady volno? Jo, jo. Je tady volno, jo? Jo, jo. Co to máš? To jsou fazolky třetí. Jednou jsem měl jednu, co chutnala jako suchý z nosu. A co dělá tahle fialová? To nevím. Uvidíš, musíš to ochutnat. Jak chutná? Jako tohle těm zostřelí. Takovou jsem ještě neměla. Pořídila jsem si lexikon kouzel. Mám ho přečtený už 3krát. Máš slepený ty brýle za lepou. No, praskli mi. Jinak, já jsem Harry. Hele, a než začnem kamarádi, já něco udělám, jo? Bršaša, bršaša. Já jsem Ron. Úžasný. Já jsem Harry. Harry? Vážení a milí studenti, vítejte v Bradavicích! Dobrý den, dobrý den! Do Nebelvíru, půjdeš do Nebelvíru! O, Nebelvír! Takže teď byl hodně mizerný lektvarista. Tak se uvidíme, co je v tobě. Pojď, panáčku. Alfabetus gamus! Vypij to, ty trotle. Studáci, znáte určitě úplně základní kouzlo, které se jmenuje, ano, prosím, slečna Grangerová. Wingardium Leviosa. Tady nejseš na nějakým zesměšňování, ale jsi proti obraně a proti černé magii, takže základní kouzlo je Expelliarmus. Poprosím dobrovolníka. Potter. Snaž se zbavit mě mé hůlky. Hop! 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 Tak teďka na koště nasedněte. Tak. Pravá noha přes tu levou, nebo... Jo, holka lítá, takhle, ano. Ale ty asi nebudeš hrát fanfarpál. Tak a odrazíme se oboma nohama a letíme tak zhruba v 35 stupních, takhle. Ano, to jsou ty kouzelnický šachy, ty speciální. Ty jsem nikdy neuměl, to mě brácha nenaučil. Nevadí, já jsem královna. Já jsem kůň. Hermiona je střelec. Já jsem zlej střelec. Ona je proti nám. Střelec na D5. To nejsi... Kůň na H7. Ne, nedělej to.
Expelliarmus! Expelliarmus! Já už nemám hůlku! Ale mám tady pro tebe něco! Konec prvního dílu. Umskup uvádí Harry Potter a tajemná komnata. To je deník Toma Riddla. Toho velkého čaroděje. A kdo seš ty? Já jsem Uršula, já jsem duch! A proč tak brečíš? Protože jsem smutná asi! A proč jsi smutná? Protože jednou mě zabil hrozný zlej kluk, jmenoval se Tom! Tom Riddle? Já jsem našel jeho deník. Bazílišek! Expelliarmus! Expelliarmus! Konec druhého dílu Harryho Pottera. Umskup ve spolupráci s Umskup Universal Pictures uvádí Harry Potter a Vězeň z Azkabanu. Ty Sirius se vleká odměna strašně moc peněz. To je strašně špatný člověk. On je určitě zlej. Hrozně zlej. Strašně zlej! Harry je v úzkých, to se musím proměnit v koně. Jsi v pořádku, Sirius? Jo, už jsem v pořádku. Jen jsem se kopl na holeně. Konec třetího dílu. Umskup ve spolupráci s Umskup Universal Pictures uvádí Harry Potter a... Jak jste slyšeli? Vyhlašuji soutěž 3 kouzelnických škol. Draci! Koště! Expelliarmus! A vítězem prvního úkolu se stává Harry Potter! Už můžu dýchat. Já myslím, že jsme měli jít tam. Já bych šel tudy, ne? Ale ty seš manták. Je to tady nějaký spletitý, možná jsme měli jít tam.
Taky, no, tak. Tam je to stejný, ale. Tak to zkusíme ještě jinou, ale ty blbě vidíš. A je to všude stejný, ale já si myslím, že to bude přímo tady. No, víš co, dotkneme se toho společně, co? Je to fér, kámo? OK, tak 3, 2, 1. Potter. Mládě. Konec 4. dílu! Umskup ve spolupráci s Umskup Universal Pictures uvádí nový švédovaný film Harry Potter a Fenixův řád. Mám globy na tebe! A mám taky modrou! Expelliarmus! A obrané kouzlo! A triple kickflip! Jo! Já umírám už v 5. díle! Co? Konec 5. dílu! Umskup ve spolupráci s Umskup Universal Pictures uvádí nový švédovaný film Harry Potter a Princ dvojí Relikvie. Acio bušty. Jste fakt tragédii. Musíme najít v Itálii i tak. Sami, spolu. Dobře, jdeme. Musíme zabít Voldemorta. Už nemám sil, ale... Ne, Harry. Pojď, vezeme si do kabelky. Je nekonečná. Je nekonečná. Teď ty! To je dobrý. Konec 1. dílu.